Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem výjimečně ve středu je pan Martin Koller. Já ho tady vítám a jsem rád, že se opět uslyšíme. Pane Kollere, přeji dobrý večer a díky, že jste si na nás udělal čas. Dobrý večer všem, jako vždy. Já jenom, jestli dovolíte, tak my jsme vypsali sbírku na postižení tornádem a slíbili jsme, že každý den budeme číst jména které těch dárců, kteří si to přejí. A takže čtu. Martina Dočekalová, 1000 korun. Paní Tolarkiková, 4700. Jindřiška Dostálová, 1000 korun. Dáša Barčalová, 500 korun. Petr Jedlička, 500 korun. Petr Sklenár, 1000 korun. Ondřej Gruša, 400 korun. Vlastimír Drechsler, 500 korun. Lukáš Blažek, 1000 korun. Martina Stranová, 200 korun. Milena Martiňáková, 100. Jiří Mraček, 1000 korun. Vojtěch Hocel, 1000 korun. Vlastislav Melichar, 500 korun. Stanislav Kovář, 1000 korun. Michal z Brna, 1000 korun, Milena Alena Zemanová, 1000 korun a Anna Zámišková, 10 000 korun. Kromě toho, ti, kteří nechtěli být jmenovaní, tak poslali částku celkem 8679 korun za dnešek. Takže celková částka, kterou máme teďka, je 76 229 korun a k tomu samozřejmě, až to tam povezeme, dodáme za Svobodné rádio 10 000. Takže díky moc, jste fantastičtí a jenom upozorňuji, nezapomínejte, když budete posílat peníze těm postiženým tornádem, abyste tam zdali, napsali tu značku Tornádo, abychom věděli, že to je na to tornádo. Tak to by bylo asi všechno. Děkuji moc všem, protože opravdu ty lidi tam jsou v soufalé situaci. A když už jsme u toho, pane Kollere, co na to říkáte? Je to tragédie, že jo? No tak je to katastrofa, jaká tady dlouho nebyla. Naposled bylo něco podobného, když byla tisíciletá voda a tornádo tohoto rozsahu se snad objevilo někdy ve středověku, pokud jsem informován. To je první věc. Druhá věc, samozřejmě tady jde o konkrétní lidi, nikoli o nějaké politické show, které předvádějí někteří politici. Docela mě pobavil pan Jurečka s traktorem, mě by zajímalo, kolik času kromě komedie a předvádění se v postižené oblasti na tom traktoru jinak stráví. A každopádně, jak jsem již řekl, jde o naprosto konkrétní lidi a neměla by se z toho dělat politická komedie. A druhá věc, neměla by se z toho zase dělat nějaká zlodějina, kdy se na té pomoci a případně dalších činnostech bude někdo pakovat, což je bohužel jeden z projevů naší slavné demokracie posledních 30 let. Takže ano, pomáhejme a vyhýbejme se tomu, aby někdo tuto situaci zneužíval a obohacoval se na ní, ať už tedy politicky, nebo dokonce materiálně. Držme palce, pomáhejme, protože to, co se stalo na Moravě, se může zítra stát kdekoliv jinde. Přesně tak a právě proto my jsme se rozhodli, protože já vím, že všelijaké ty charitativní organizace, takže si většinu těch peněz nechávají na svůj provoz, na svoje mzdy a na svoje režii. A tomu jsme se chtěli vyhnout. Takže my jsme právě se dohodli, že máme našeho spolupracovníka Lubomíra Ajmuta přímo v Hodoníně. Naštěstí to tornádo šlo mimo jeho dům. Akorát mu tam po tom tornádu má 2 střechy na garáži. No tak zbohatl, konečně někdo bezpracně zbohatl jinak, než na základě sociálních dávek. Přesně tak, protože nám říká, že mu ta jedna střecha přilítla na tu střechu, co tam měl. Takže on nám tam vytipovává, už máme vytipovanou paní, je to samoživitelka se 2 dětmi, která totálně přišla o auto, který mají vozit do školy. Nemá vůbec žádné našetřené peníze, protože známe, jak ty samoživitelky to mají těžké, no a má ještě navíc rozbořený barák. Takže to je jeden a pokud
bychom vybrali víc peněz, tak bychom máme vytipovaný ještě jeden. A pane Kolere, ještě máme takovouhle podmínku. Lubomír Ajmut vytipovává a baví se s lidmi, o kterých ví, že jejich špatná finanční situace není zapříčiněná tím, že se jim nechce pracovat, nebo že to prochrupnou peníze, nebo že hrajou automaty a takhle, nebo berou drogy, tak to ne. Jsou to slušní. No, nejsme v Teplicích nebo v Ústí nad Labem, je mi to úplně jasné. Tak. A proto my jsme se dohodli, že ty peníze přivezeme rovnou a dáme je do ruky. Tak. A když jste zmínil ty Teplice, já jsem nedávno četl a viděl video, jak demonstrovali cikáni proti gádžům za to, že jim zabili toho feťáka. No, k tomu já bych řekl asi tolik. Všichni víme, nebo teda mnozí víme, aspoň kdo teda projevil chuť se podívat do reality, že dotyčný Stanislav Tomáš, 46 let, opakovaně trestaný vězením, to znamená recidivista, feťák, patrně toho moc nenapracoval. Údajně se tedy chtěl zlepšovat. Je to velká otázka, každopádně rozhodně to není typ spořádaného občana, který by byl nevinně se procházel po ulici a studoval nebo pracoval na té ulici, ale ničil cizí majetek. Ano. Já jsem toho názoru, že tady můžeme vidět to, čemu se říká rasismus. Protože rasismus není jenom to, že Běloši kdysi zotročovali Černochy. Rasismus je samozřejmě opačný, že různí Arabové zotročovali Bělochy. No, rasismus je i takový, že někdo nenávidí Bělochy a útočí proti ním. Což vidíme v současné době, to je celé to zločinecké spiknutí Black Lives Matter. Když se na to podíváme zblízka, tak vidíme vlastně vzorovou ukázku rasismu. Dotyčný byl kriminální živel feťák. Vzpíral se zatčení, ničil cizí majetek. Takže představme si, že by se jednalo o Bělocha. Když to tedy takto natvrdo rozlišíme, že tedy jakoby cikáni nebyli Běloši, pardon, Romové, aby se někdo neurazil. Ale někteří z nich si říkají cikáni, někteří Romové a je to doširoka rozprostřená společnost. Já jsem již uváděl několikrát, mám dva známé živnostníky z této skupiny. Znám dva pracovníky, teda pracovníka a pracovnici mojí banky, ve které mám peníze. Jsou to Romové, jsou to slušní lidé, jsou to inteligentní lidé, jsou to pracovití lidé, takže rozhodně je tady skupina nebo část romské populace, za kterou se nemusíme stydět, které můžeme klidně podat ruku a jak jsem uváděl nedávno na Slovensku, je mi sympatičtější romský kopáč, kvůli kterému nám fungují inženýrské sítě. A je mi úplně jedno, kolik má jakých univerzit, zaplacených nebo nezaplacených nebo žádných, protože vykonává potřebnou práci ve prospěch nás všech, než nějaký povalečný neziskovkář, který se ohání bůh ví jak získanými tituly a více než aby dělal něco pro okolí, tak škodí a hra bez cizích peněz, bezpracně. Takže asi tolik k otázce romské komunity a rasismu. Ale každopádně to, co zde vidíme, je přesná ukázka rasismu. Povyk je kvůli tomu, ne že dotyčný byl kriminálník a feťák a nevím co všechno, povyk je kvůli tomu, že byl Rom. To znamená, že ti, co tento povyk vytvářejí, uměle staví zeď nebo vytvářejí příkop mezi většinovou společností a Romy. Místo, aby se někteří představitelé romské komunity vzřekli tohoto kriminálního individua, tak rozdělují lidi nikoliv na slušné lidi a zločince, ale na bílé a Romy nebo Romy a gádži. Takže kdo je tady vlastně rasista? No to jsou přece oni. No, ano. Oni rozdělují občany této země na Romy, ať jsou to teda slušní Romové, řekněme průměrní, kterých je jako v každém etniku většina, a kriminální živly a staví je obecně proti, řekněme to, na rovinu bílým. Takže kdo je tady rasista? Kdyby byli poctiví a slušní, řekli by s tímto odporným individuem, kriminálníkem, feťákem,
agresivním živlem, který napadl policisty, my nemáme nic společného. Ne, oni samozřejmě se postaví za toto individuum a staví to jako rasovou otázku. A to též vidíme i ze strany některých poskoků z neziskových organizací a vidíme to dokonce i ze strany našich slavných eurokomisařů. No kam jsme se to dopracovali? My, že jsme rasisti? Oni jsou rasisti. Přesně tak. Rozdělují lidi na cikány a gádže. Přece bychom měli lidi dělit pouze podle toho, nakolik jsou přínosní pro společnost, jak pracují, jak se chovají a jaký vytvářejí nakonec vzor svojí komunity, bez ohledu na rasu, etnikum a podobně. Takže tady vidíme, kdo je rasista. Rasisti jsou ti, kteří se zastávají kriminálníka jenom proto, že patří k jinému etniku nebo rase, než je majoritní. A navíc mě strašlivě zarazilo v tom videu, v těch tvářích, těch cikánů, ta nenávist vůči gádžům, nám gádžům. Ano, to je přesně ono. A proč? Protože kdo se tam sešel? Kromě nějakých komediantů, několika z Romej a podobných, tak se tam sešli vlastně přesně ti pobírači dávek. Tak, ano. Kšeftaři s drogami a podobní. Tam se žádná romská elita nesešla. Tam nebyli žádní podnikatelé, státní úředníci, vzdělaní Romové. Maximálně někdo z těch různých organizací, které tyjí z toho, že podporují tu nejhorší část romské komunity, která parazituje na všech ostatních, včetně těch pracujících a vzdělaných Romů. Ano, já jsem si taky říkal, oni... Ta nenávist je vůči nám, který jsme z našich peněz, z našich daní, z naší práce, jim zabezpečujeme pohodlný život a oni nás za to nenávidí. To je rasismus, podle mého názoru. Naprosto odporný rasismus. Ono v podstatě, podívejme se na případ té mrtvé 13-leté holky v té Vídni, kterou oni omámili, byli to Afgánci, to už se dneska píše otevřeně, znásilnili a aby je nepráska, taky zabili a posadili ji jakoby nějakému stromu. A kancléř Kurz jasně byl rozčilený samozřejmě a jasně řekl, že to přemusí přestat. Že ti, kteří k ním přijdou do Rakouska žádat o pomoc, a nebudou se chovat tak jako žadatelé o pomoc většinové společnosti, budou bez pardonu deportováni zpátky. Já myslel do Německa, tam je uvítají. No, možná. No, já bych tomu doplnil tolik. To je základní problém, který se zde řeší neustále. A je to opět problém, jednoznačně se tady mluví jakémsi multikulturalismu a ve skutečnosti je to rasový problém. Kdo pracoval v těch cizích zemích? Já mám rok praxe v Iráku, ale jsou lidé, kteří pracovali v Africe, jsou to diplomaté, jsou to vojáci. Všichni vám potvrdí, že cizinci z této oblasti, kromě tamních elit, se tady nemohou integrovat. To popisují odborníci, to popisují lidé z praxí. Proto celá tato migrační vlna není nic jen než lumpárna, která končí s výraznou destabilizací celé evropské společnosti. Výraznou destabilizací a ohrožením. A to vidím jako obrovský problém a s tím by se mělo něco dělat. A podívejme se, jak se k tomu postaví naše politické strany ve volbách. Tak. A teď si vemte, že u nás, kromě SPD, který se k tomu vyjadřuje vždycky a odmítá to, tak ticho po pěšině. Nedávno byl jeden Somálec, si šel do obchoďáku, koupil si velký kuchyňský nůž a okamžitě tu prodavačku zabil, potom zabil další tři lidi nebo dva lidi a dělal další pobodal. Nakonec to spacifikovali lidi, kteří na něj šli teda místní z batohy, aby je nepobodal taky, tak ty přece unesli ty batohy a zadrželi ho do příchodu policie. A už jsem četl, pane Kolere, že to je duševně vyšinutý člověk. On nevolal Aláhu Akbar, on jenom volal džihád.
Ano, a to jsme přesně u toho, že kdyby to udělal Běloch, tak se s ním nikdo nebaví. Kdyby Běloch spáchal to též, co ten Stanislav Tomáš, tak by po něm pes neštěkl a zavřeli by jako kriminálního živla, až by zčernal. A tady vidíme ten rozdílný přístup. Já bych řekl, že ústava, stejně jako všechny možné zákony té takzvané Evropské unie, což není žádný stát, ale odporný koloniální systém, plný nespravedlnosti, korupce, lži, drog a všelijakého svinstva, dokonce i kolonialismu, když se podíváme do Mali, no tak tady nám vyčítají, že by se měl tento problém vyšetřit. Myslím, že by si měli páni eurokomisaři především zamést před vlastním prahem a vytvořit situaci, kdy většinová evropská společnost, která navíc podporuje vydatně, kdo sem přijde, by měla být minimálně stejně chráněna. To znamená, jestliže se někomu, ať už jsou to různí barevní migranti, ať už jsou to muslimové nenávistní, ať už jsou to skupiny takzvané LGBT, vytvářejí větší práva a větší ochranu než ostatním obyvatelům většinovým, tak jsme opět u rasismu, nepřátelství, teroru a porušování všech principů demokratické společnosti, která hlásají především rovnost. Zase musím říct, Evropská unie je zločinecký podnik, který porušuje i ty nejzákladnější zákony, který porušuje chartu OSN, který vede koloniální války a který ničí vlastní obyvatelstvo. Všechny politické strany, které podporují naše členství v Evropské unii, jsou nepřátelské naší zemi a našemu národu. Tak a teď si vemte, že když jsou lidé, kteří to hlásají, tak z něj udělali teroristu jako z Ivana Kratochvíla, kterého obžalovali z nesmyslných věcí, které nikdy nedělal, a urna ho přepadla, odvezli ho do vězení, byl tam 2,5 měsíce a včera nám tady vyprávěl, protože tady byl u mě včera ve studiu, že ty policajti v ty bachaři, že jsou slušní lidi, že s ním zacházejí slušně. Nic proti němu nemají. On zatím nevznesli, pane Cholere, žádné obvinění. A to je docela trapas po 2,5 měsíci vazby. Cože? To je docela trapas po 2,5 měsících vazby a potom, co na něj zaútočili jako na nějakého terorista. Ano, na ten... Ale to jsme přesně u té nespravedlnosti, která je jedním ze základních pilířů Evropské unie. Nespravedlnost, porušování zákonů, porušování ústavy, porušování lidských a občanských práv, politické procesy, no to jsme tady přece rozebírali tu publikaci Evropská unie a každý stát, to znamená i naše republika, se v podstatě stává fašistickým státem, státem, kde vládne nespravedlnost, korupce, lež, porušování zákonů a neúcta k občanovi. Tak a teď si představte, co na to říkáte, mě by moc zajímal váš názor. Já jsem se ho včera Ivana ptal, a po dohodě s tím právníky, nějaká kancelář to je, nejsem oprávněn říkat ten název, tak oni nepočítají, že by se ještě v letošním roce došlo k procesu. Ale přitom on se musí hlásit od 5 ráno, smí ven, do 10 večer, ale je kontrolovaný, a nesmí opustit hranice republiky, to znamená, že ani za rodinou, protože on má manželku ze Slovenska, za tchýní na Slovensko jet nesmí. No to teď nesmí stejně, protože by byl 14 dní v karanténě. Jo, já vím, ale on tady ani nemůže třeba se zdržet, aby přijel po 10. hodině večer, protože pokud by to nedodržoval, tak ho nešlopnou do té báně znova. A tohle to může trvat klidně rok další. No a to jsme právě u té nespravedlnosti. K takovým zásahům v podstatě není žádný důvod, protože Kratochvíl není tak bohatý jako někteří uprchlí oligarchové, že, a podobná individua, aby někde mohl žít dlouhodobě v cizině.
Takže proč? Takže můžeme mluvit pouze o tom, co já říkám. Dlouhodobě Evropská unie, základem Evropské unie jsou lež, korupce a byrokratický teror. Tady vidíme přesně ten byrokratický teror, akorát je schován v jakémsi soudcovském taláru. Ano. A je to nespravedlnost a je to obyčejná šikana. Je to něco, co bychom v civilizované zemi rozhodně neměli připustit a musíme se ptát, jsme opravdu demokratický stát? Jsme právní stát? Já o tom pochybuju. A řeknu vám proč. Já už dávno taky. Pane Kollere, já nejsem znova oprávněn, já mu nechci právě uškodit, říct ty výši kauce, ale aby ho vůbec ten soud pustil, tak mu stanovil kauci tak vysokou, že museli jeho syn prodat byt. No a to jsme přesně u toho byrokratického teroru. A jestliže tedy Kratochvíla neodsoudí, tak by ten, kdo zavinil to, že šel do vazby a kdo za to nese odpovědnost, mu ze svého měl vyplatit plnou náhradu nebo ten byt koupit zpátky. Ze svého. Protože to je svévolná politická šikana, to nemá s právem a zákonem nic společného. On byl zatčen na základě článku jakéhosi slovenského novináře maďarského původu, který jezdil s polskou značkou, jmenuje se Foro, a píše pro deník N, a na základě toho článku, ve kterých napsal, že vojáci v záloze cvičili a vojáky a chtěli je posílat na Donbas, aby bojovali proti Ukrajině, není to pravda. Tak na základě... Já si taky myslím, že ne, já ty lidi znám, no a takový idioti tam nejsou. Nejsou. A na základě toho článku ten chudák Ivan tam byl 2,5 měsíce. No. No jo, ale teď by měl tedy někdo pronásledovat toho, nevím o jakého novináře, jestli je to teda Čech, Maďar, Slovák, to nebo Tatar, nevíme, nebo Ukrajinec, nevíme. Nebo co je. Jo, a toho by teda někdo měl stíhat za nepravdivou pomluvu a měl by se podílet samozřejmě v plném rozsahu na náhradě škod Ivanu Kratochvílovi. Jenomže toho se obávám, že se v Evropské unii a v naší republice rozhodně nedočkat nemůžeme. To se taky obávám, že se nemůžeme rozhodnout. A navíc Ivan samozřejmě nemá práci. Já nevím, jak on na tom vůbec pracovně, já nevím, kde pracoval, no, nevím, co dělal. On tím, že nechodil 2,5 měsíce do práce, tak teďka tu práci o ní přišel v podstatě. No tak by mu to měl někdo refundovat, protože nebylo vzneseno dokonce ani obvinění, tak by se tedy milý náš demokratický a právní stát měl koukat urychleně postarat, aby nahradil škodu, kterou způsobil. Opět by to měla teda odnést ta osoba, která ho poslala do vazby a nesmyslně ho tam držela. Ze svého. Ze svého, přesně tak. A teďka se podíváme na jiný případ. To je ten Dvořák, myslím, že se jmenuje, ten člověk, co už předtím polil kyselinou nějakou paní a teď úředníci na tom úřadu práce zastřelil de facto. Ale co říkáte tomu, on měl nelegální pistoli. Nelegální, to už zastřelil. A už jsem četl, jak se můžou ty sluníčkářský novináři a tadyhle ty různý pisáci úplně posmát, abych to řekl slušně. Defekovat. Ano, kvůli tomu, že by nemělo být mezi lidmi tolik zbraní. Jako kdyby no tak ten nelegální zbraně by být neměly, no to je pravda, k tomu není co dodat, ale jestliže někdo útočí proti legálním, představme si, že ta úřednice by měla legální zbraně a zastřelila ho. No. To by podle mě bylo to úplně nejlepší. Případně nějaká ochranka v tom úřadě, že by toho vagabunda zastřelila. Legální zbraní. Takhle se slušný člověk nemůže bránit vyloženému s prominutím hajzlovi. Přesně tak. A oni už toho okamžitě využijí jenom proto, že nám prošlo tím senátem i tedy sněmovnou to držení a obrana i ze zbraní v ruce. Jasně, tak, ale řekněme si to na rovinu. Takové individuum by se k legální zbrani nedostalo nebo dostat nemělo. Řekněme si to na rovinu. Já bych jenom připomněl, že se tady také, není to tak dlouho, projednávala otázka toho, že by neměli držet zbraně buhvíjací cizinci, o kterých moc nevíme. U nás ano, legálně. Ano. Jo? Takže tady nehrozí to, že by takovéto individuum vůbec mohlo zbraň dostat.
Takže to je zase sprostá demagogie, která má znemožnit obranu slušného občana proti kriminálním živlům, ať už domácím nebo cizím, to je úplně jedno. Pro mě prostě kriminálník je kriminálník a je mi jedno, jakou má barvu pleti, jakou řečí hovoří, kterému bohu se klaní nebo které ideologii, lump je lump. A právě oni toho využili a okamžitě zase brojili proti tomu, že je velmi správné, že jsou třeba země jako Anglie, kde de facto zlikvidovali držení soukromých zbraní. Ano, a to chtějí udělat u nás. Kriminalita v Anglii s využitím ilegálních zbraní tak vzrostla několikanásobně. Přesně tak. A tady jsme takže u toho. Toto oni jsou schopni tady zavést pod záminkou sprosté demagogie. No samozřejmě si dovedu představit, kdo by to mohl být, naše neziskovky, piráti a podobně, kdo jiný, že? No přesně tak. Na druhou stranu, tady máme teďka přeskakuju na jiný téma. Máme tady, pane Kollere, neustále, já jsou cinknutý ty výzkumy veřejného mínění, ale neustále sám cpou dopředu piráty a ty se netajejí tím, že už se vidějí ve vládě a no, že už nás v podstatě chtějí odrbat až na kost. Ale tak samozřejmě, no tak jako vemte si, že oni vědí, že většině jim to koryto nevydrží, tak hrabou. Hele, podívejte se, kde jde do voleb pirát Bartoš. Ve Středočeském, v Ústí. Tak. Ústí. V centru výroby pervitinu pro Německo, takhle to můžeme říct. Aha. Ústí nad Labem, centrum výroby a pašování pervitinu do Německa. A proto tam taky oni dali centrum korespondenčních hlasů, to znamená... No jistě, jistě, přesně tak, protože musíme si uvědomit jedno, těžko můžeme prokázat, že dredaře Bartoše, který propagoval drogy a údajně teda už nebere, no dobře, no může tvrdit, co chce... Tvrdil, že nepije, já mám kamaráda, který ho zná velmi dobře a tvrdil, že pije, jen to fičí, ale to je věc druhá, ať si vykládá, co chce. Já jsem toho názoru, že jsem dlouhodobě považoval za největšího lháře Babiše, ale musím říct, že teda Bartože úspěšně trumfne s celou ze svojí partají. Ale tady je jedna věc, ať už existuje, řekněme, neoficiální přímá podpora této strany ze strany narkomafie, anebo je zcela neoficiální s tím, že to ani o tom nevědí, ale já jsem toho názoru, že peníze narkomafie radostně podporují všechny, kdo pomáhají feťáku a propagaci drog. Ano. A to bezpečně stačí si vzpomenout na slavnou kliniku, doupě feťáků, zločince z Antify, teroristické organizace. To všechno jsou bandy, které smrdí drogami a mají podporu narkomafie. Pane Kollere, vysvětlete nám, posluchačům i mně, jednu věc. Všude v Evropě je soumrak pirátů. Z celé Evropy, z celé Evropské unie se dostal do Evropského parlamentu jeden jediný zástupce pirátské strany, ani nevím, odkud je. A z České republiky hned tři. Je to naprosto ojedinělý úkaz v celém Evropském parlamentu, protože ty piráti jsou všude profláknutí, takže je nikdo nevolí. Jenom Česká republika a její voliči jsme tam poslali tři. Jak je to možné? Jo, to já nevím. Samozřejmě já tvrdím, že český volič degeneruje. Za druhé se můžeme podívat na celý systém pirátské práce. To, že rozhazují státní peníze jak diví a určitě ne zdarma, to je jedna věc. Druhá věc je, jak říkám, propagace drog, když to dneska popírají. Je to podpora islámským migrantům, to se nakonec prokázalo. Ano, se ano. Bartoš doslova zesměšnil svými výhruškami Babišovi. A tam samozřejmě také jsou velké peníze za tou islámskou migrací. A když se podíváme do těch severních regionů, třeba zrovna Ústí nad Labem, jak říkám, základna výroby drog pro Německo, no tak se nedivme, že oni tam tu podporu mají.
Oni mají podporu u lidí, kteří jsou buď to pubertálně mladí a vidí jako jeden ze svých cílů holdovat drogám místo chození do školy, ale oni hlavně piráti všude vykládají to, co chce volič slyšet, když přijdou na venkově, mají rádi venkov a dobytek, když přijdou do města průmyslového, mají rádi průmysl. Oni všude slibují to, co by se jim mohlo hodit a k získání posluchačů. To není strana, která by měla smysluplný program. To jsou podvodníci, slouhové nadnárodních lichvářů typu Soroše a nejde jim o nic jiného, než prosazovat to nejhorší pro obyvatele Evropy. V Německu se dostali piráti pouze na jedno období do Bundestagu. Od té doby jsou tam bez šancí, teď se tam slézají se zelenými. No, ale skutečně můžeme mluvit o degeneraci a hlouposti českých voličů, kteří mohou tenhle spolek, který mimochodem už svým názvem propaguje organizovaný zločin, jak můžou něco takového volit. Ale jak říkám, to je obrovská mediální podpora, to je televize, to je Seznam, to je rozhlas. Všichni tento spolek podporují ze všech sil, protože musíme se podívat na to ještě z druhé strany. Určeným místodržícím a guvernérem v naší zemi ze strany Sorošovců je Babiš. A tady jsou dvě možnosti, v podstatě obě špatné. Buď piráti dostatečně postraší lidi natolik, že je nebudou volit a opět zvítězí Babiš po třetí, anebo se k ním dostanou tolik hlasů, že to po Babišovi převezmou. V obou případech vyhrávají globální lichváři, akorát s tím, že Babiš povede naší zemi ke zničení za komediálních šaškáren pár stovek důchodu a v obleku, zatímco Dredař Bartoš pod vlivem drog a s bandami migrantů. A s kratkou. Je to pouze o formě. Nicméně, když si to máme rozmyslet, protože máme opravdu dvě špatné možnosti, to znamená Babiš versus Bartoš, tak přeci jenom se mi připadá civilizovanější ten Babiš. Ano, je to taká... I když jako já říkám, já jsem volič SPD, no a co se týče toho spolku Spolu, no pro boha, jako kdy se v ODS pamatují a zbaví se toho ubožáka Fialy. No on, ne, teď jsem nedávno četl, že Babiš je špatný premiér, že on bude lepší. Cože? On, nedávno jsem četl, že prohlásil, že Babiš je špatný premiér, s čím souhlasím. Ale že on bude lepší. Naopak. To, co má za zády Babiš, tu podporu, Fiala nemá a nikdy mít nebude a nikdy premiérem nebude. Tady bude premiérem buď Babiš, anebo bude premiérem Bartoš. Ale Fiala si vůbec neuvědomuje, že on nepatří do skupiny těch, kteří jsou určeni k tomu, aby tady vládnuli. Ano. Fiala je obyčejný ubožák a slouha. A co říkáte na pana Šlachtu? Já jsem si nedávno dočet, já jsem to teda neskoumal, kdo je ve vedení té přísahy. Pane Kollere, tam jsou všichni vyhození policajti, co vedli a co se snažili o prorůstání organizovaného zločinu. Je tam jakýsi Komárek, jakýsi Dolejš a já nevím, oni to tam propisovali, já si to nepamatuju. To je policajtská partaj. No, kdyby to byli stateční policajti, o kterých můžeme říct, že 30 let bojovali proti organizovanému zločinu, tak já bych je s radostí uvítal. Jenomže Šlachta je přece výtvor Kellnera. To je první věc. Kellner zemřel, tak Šlachtu převzal Babiš. Jo, to jsme stále u jedné skupiny oligarchů, kteří tady vládnou. Řekl bych, z moci Soroše a spol a za podpory Evropské unie. Osobně, kdyby se Babiš věnoval Agrofertu a pěstování potravin pro tuhle zemi, neměl bych proti němu ani slovo. Ale to je skutečně dosazený guvernér. A Šlachta není nic jiného než jeho poskok. Babiš potřebuje nahradit ztráty, protože má neschopné partnery, ubožáky typu Hamáčka, kteří možná dovedou ČSSD na hranici úplného pádu.
dneska je tam nahrazují staré struktury typu Urban a Špidly, což je jedný za 18, druhý za 20 bez dvou, prostě ČSSD si nezaslouží jediný hlas, pokud se tam nedostanou jaksi k moci slušní lidé, kteří tam jsou, ale nikdo je nepustí do vedení. No a potom tedy tady máme Šlachtu, no tak uvědomme si, co je za Šlachta. Šlachta je bývalý policajt, 30 let pod přísahou, někdo mu napsal úžasné dvě knížky o něm, on by na to určitě neměl, jak jsem se informoval, takže to je zase na objednávku, to je stejné, jako byla napsána oslavná knížka o Pavlovi, že jo, to je jeden komedián se zarostlou hubou ve vojenské uniformě, druhý komedián se zarostlou hubou, který měl policejní uniformu. Co za těch 30 let Šlachta předvedl, takzvaný elitní policista? Kolik chytil těch korupčníků, které chce zlikvidovat? Já jsem posledně navrhoval, že by se měl třeba věnovat korupci v Praze. Třeba takovému bývalému ministru Hermanovi, jeho zvláštním vztahům s developerem Sekirou. To by bylo téma pro Šlachtu. Samozřejmě nic takového se neděje, Šlachta je hrdina, když může někde mlátit svoji zarostlou papulu a mávat ušima, ale do toho, aby se pustil do opravdového potírání korupce, no tak to má samozřejmě plné kalhoty od kotníku až povrch. Takže Šlachta je podle mého názoru obyčejný komediant a musel by navíc konstatovat jedno, jestliže se chce v této zemi zbavit korupce. No tak bychom museli vystoupit z Evropské unie, protože Evropská unie je dnes centrem evropské korupce a možná i světové. A přitom, když se podíváme, Šlachta je pro Evropskou unii, Šlachta je pro válečné tažení NATO. Ano, tak ano. Čemu máme takovéhoto komedianta? Tady to nám nenabízí nic jiného než strany pražské havlérky. Lezení do zadku Němcům, Evropskou unii, válečné štváčství NATO. Šlachta nepřichází s ničím novým a s nějakými žvásty o tom, jak bude potírat korupci. Měl na to 30 let a nepotřel nic. Jo, potřel jednu, objevil paní Naďovou, která dřela jako kůň, ale už... A koukám, jak je Naďová strašně potrestaná. No, ano, přesně tak. Jako to si může Šlachta takovou práci s prominutím napsat na papír, zasunout do análního otvoru a zapálit. A přitom on furt píšou, a zase nevím, co je na tom pravdy, mně se to zdá trošičku jako nadnesené, Šlachta míří do sněmovny, přísá. Ale tak možná, že dostane 4,9 nebo 5,1% hlasů. Podívejte se, Babiš potřebuje nahradit ztráty neschopných trapáků z ČSSD. No tak mu tak potřebuje nějaké hlasy, nějaké body, no tak bude podporovat Šlachtu ze všech sil, protože nějaké spojence potřebuje. No ano, ano, ano. Dokonce se říká, že to je Bčko, ano, Šlachtová no, přísaha. No jistě, no ale takové to Bčko, že jo, takové hodně primitivní, že a založené už na vyloženém lhaní. No ale jak říkám, já jsem kdysi považoval za největšího lháře Babiše, pak ho trumfnul Bartoš, no a Šlachta to je docela obyčejný komediant. Řekněme si to na rovinu, to je ostudný bývalý policajt, který nic zvláštního nepředvedl a prsí se tady, co všechno změní. Nezmění vůbec nic, protože jsem zvědav, co změní, i když by uspěl a do sněmovny se dostali třeba dva lidé, Šlachta a někdo. Co změní? Nezmění Lauter nic. Přesně tak. Takže to jsou keci, vyhozené hlasy voličů, komedie a je to jenom další strana pražské havlérky. Jako chcete-li volit Babiše, volte Babiše, nemusíte volit Šlachtu, chcete-li volit Fialu, volte Fialu a nemusíte volit Šlachtu, to je všechno jedna parta. Je to tak, je to všechno jedna parta. Tady v podstatě tady je jediná, aspoň já to tak vidím, jediná parta, která by měla dostat co nejvíc hlasu, aby tady trošičku udržela tu suverenitu, aspoň takovou, jakou tady máme, aby jsme se totálně nerozpustili jako nějaký region Německu. Přesně tak, přesně tak. Tady by se mělo hlasovat pro to, abychom za prvé nebyli otroci, kteří dělají za třetinu a méně platů ve srovnání s Německem v Německé Evropské unii, a za druhé, aby jsme nebyli kanonen futr a cíl ruských raket v rámci agresivního paktu NATO. To jsou dva základní faktory. A potom se můžeme bavit o těch dalších, což je migrace, což je lumpárna rasistická značky BLM a podobně. Já jsem taky dneska dočetl se, že jsou popatahovaní ti kriminalisté, kteří v roce
2016 vydali zprávu o Vrběticích, která se neshoduje s současným oficiálním stanoviskem. Takže ti policajti budou mít problémy a pravděpodobně budou odejti. Helejte, já tu původní zprávu neznám, nepamatuju si ji, teda musím říct, že bych ji nějak nosil v hlavě. Nakolik ta zpráva byla a nebyla objektivní, já tvrdím jedno a to té, že celé Vrbětice posloužily k tomu, aby se zakrylo porušování mezinárodního práva ze strany České republiky. Naprosto souhlasím, řekl to v podstatě i pan prezident a já s ním souhlasím taky, protože to je úplně jasné, ale právě proto to říkám, protože my jsme spolu se Spojenými státy jediný stát zařazený Ruskou federací mezi nepřátelské státy. Česká republika a Spojené státy. No tak my se tak chováme 30 let jako nepřítel, no tak budeť by nás tak Rusko nevnímalo. Tak ono si vemte, to je 30 let nenávistných kampaní. To je odstraňování soch osvoboditelů. To je podpora všemožných neziskových organizací působících proti Rusku. To jsou podíly na všemožných stupidních sankcích, které nás samotné likvidují. To jsou naši vojáci manévrující na hranicích Ruska. Já vám něco povím. Já jsem teďko byl na neoficiálních bahnech. Ta se konala v sobotu. No. A tak se tam člověk bez diváku, dostal, kde do bez řeči. Diváku. No, oni tam takhle malé množství diváků se tam dostalo, ale ono zase z hlediska covidového šílenství na jednu stranu to bylo velmi rozumné v podstatě, ale bylo zajímavé se dostat do řeči s vojáky a najednou jste zjistil, že nějaký útvar má většinu kulometů nefunkčních, protože se tomu lámou plastové nožičky, na ně se čeká půl roku i déle, na některé náhradní díly naší armády se pro naši vojenskou techniku, pokud jsou ty díly z ciziny, se čeká taky rok a půl. Potom se dozvíte, když se mu zeptáte vojáků, jak které potáhnou na Rusko, tak řeknou, že to snad jejich nadřízení nemohou myslet vážně. Jo. No tak to je úplně k smíchu, když to vidíte. Jo. Je to to, bohužel, ale já jsem se dneska nějak dočetl a nemám informace úplně přesné. Údajně prej už jsme stáhli ty naše vojáky z Afghánistánu. Víte no o tom tak něco? Afghánistánu bylo na to poraženo, že jo? Tam ano, to je regulérní porážka, tam kdyby nepomohli Rusové Američanům, tak Američané z toho nevycouvali bez obrovské ostury a ještě drtivější vojenské porážky. To je první věc. To dokonce přiznal i americký, řekněme, velvyslanec pro tuto oblast. A situace je taková, že Američané odcházejí, pokud neřekneme, že přímo utíkají a zemi zabírá po 20 letech bojů Talibán. Aha. Takže porážka americké armády, porážka NATO, vyházené miliardy dolarů nebo biliony dolarů spíš v Afghánistánu ze strany USA států NATO a miliardy korun z našeho vojenského rozpočtu pro nulový zisk a proto, aby se mlezli různí afgánští teroristé, kšeftovali tu s drogami a vraždili lidi. Tak to je výsledek 20 let naší vojenské politiky. No, tam se to nedalo vyhrát, já si pamatuju. Ale tam se to dalo vyhrát, jenomže by se nesměly hrát politické šaškárny a muselo by se bojovat tak, jak se bojovalo v koloniálních válkách v 19. století. Jenomže jestliže si někdo na tu válku hraje, tak nemůže uspět. Ano, oni si na to hráli, tam v podstatě... A ty vojáci pravda, no. Mají tak mizernou morálku, že se dají těžko úspěšně nasadit. No ale... Nemáte informace, jestli se vrátili ty naši vojáci, nebo ještě nevrátili? Nikde oficiálně jsem to nezaslal. Já vím, že se měli vrátit, no taky co by tam sami dělali, no. Že? Až otáhnou hrdiní Američané, protože Britové otáhli už před několika lety. Ano. Australani taky, což byly nejpočetnější kontingenty mimo amerických. Helejte se, abych řekl pravdu, je na čase všechny tyto šaškovské, zbytečné a drahé mise zrušit, protože nepřinášejí vůbec nic.
Ano, kromě toho, že jsme tam v Afghánistánu za tu dobu, co tam naši byli, měli 14 mrtvých. Jo, na naše speciální jednotky se tam podíleli na vyvraždění jedné vesnice. A když jsem to přečetl, jsem si, že když se to veme percentuálně podle počtu vojáků, tak máme největší počet padlých ze všech. Ano, přesně tak. To jsem to... Jak říkám, cannon and footer v koloniálních válkách. Teďka další věc, která mě trošičku zaujala. Dohodnul se Putin, se sešel s Bidenem a dohodli se, že si zase vyměnějí diplomaty a takhle to šílenství s tím Defender 2021, které hrozilo při selhání, lidském selhání, vypuknutím války, tak to napětí trošičku uklidnilo se. Nicméně Angličani a nějací Holanděni pořád tam chtějí se narušovat ruské výsostné vody u Krymu. S tím, no, že to... To jsme přesně u té komedie. Biden se dohodl, že jako nebudou provokovat, no tak tam za sebe nastrčil svoje britské a nizozemské slouhy. To je zcela jednoduché. To je prostě to podlé jednání, jako když veřejně slíbili, že nebudou rozšiřovat NATO směrem na východ a podívejte se. To je stále stejná lež a podlost, proto já tvrdím, státy NATO jsou nedůvěryhodné, jejich politika je prolhaná a nelze jim věřit. Ale... Můžeme se podívat na historii od roku 1990. Rozšiřování NATO. Zákeřný útok na Jugoslávii. Máno. Který napomohl rozšíření islámského terorismu nejen v Jugoslávii, k etnickým čistkám, k destabilizaci Evropy. Podívejme se na útok na Irák, Afghánistán. Naprosto nesmyslné války. Útok na Libii, podpora teroristů v Sýrii. Nic pozitivního není vidět. Válka, koloniální válka v Mali. No, teď to je něco příšerného. Jako když se na to podívám, tak počínaje tím rokem 99, tuším, kdy byl ten Washingtonský summit NATO, no tak se NATO změnilo ve světového agresora. To za prvé, já to tvrdím taky, já tomu říkám, že to je ozbrojená pěst Spojených států. Ale ani ne Spojených států, Spojených států, ale to je z bandy kolem Soroše a spol. Ano, tam těch Vždyť se podívejte, že ministerstvo zahraničí, nebo tedy sekretář zahraničí Spojených států vydal příkaz, že se má LGBT prosazovat pomocí, teda LGBT, Black Lives Matter, že se má prosazovat pomocí amerických zastupitelských úřadů po celém světě. No kam jsme se to dostali? Ano. Oni si myslí, že budou diktovat celému světu? No, oni si to myslí dlouhodobě, jenom že ty časy jsou pryč a taková Čína z nich má už dneska úplnou legraci. No právě, já jsem četl, že Čína teď staví svoje loďstvo, především letadlové lodi, takovou rychlostí, že to úplně svět neviděl a že nebude trvat dlouho a bude mít to tichomorské loďstvo dvojnásobně silné, než mají Američani, který se považují... No, tak to chvíli potrvá, ona i ta letadlovka se staví několik let, nebuďme zase někde v idealizovaných představách, nicméně Číňané ty letadlovky až tak moc nepotřebujou. Jim stačí, když ovládnou prostor, řekněme, na 1000 kilometrů od svého pobřeží a to zvládnou z pevniny pomocí letectva raket a ponorek. Jo, takže dneska už pro Spojené státy vlastně není možné jednoznačně porazit Čínu spojenou s Ruskem nebo Rusko spojené s Čínou. Tam je konečná. Proto taky asi Biden hodil zpátečku. No nic jiného mu nezbývá, protože tentokrát by došlo skutečně k tomu, že by dostal pořádný díl jaderných hlavic i Spojené státy. Nejenom Evropa až po Berlín nebo Paříž, včetně Londýna a spol. Ale tentokrát by dostali svoje i Spojené státy. Protože jim to tam dolítne, to je jasný. Takže já, když jsem skončil ten summit, tak jsem říkal, zaplať pánbu, protože nic horšího než válka nás nemůže postihnout, protože to by byla konečná. Nicméně oni problém je v tom, že naši čeští politici jsou větší kašpaři a štváči než celý Biden. No já jsem právě proto jsem to chtěl říkat, že ty vrbětice
takže to byla válečná provokace největšího kalibru. Proto radši ty evropské státy od nás dali ruce pryč. To byla bezpečnostní provokace a hlavně jsme za sebou udělali naprosté šašky. Naprosté šašky a blbce, protože jsme si zaštěkali na Rusko, předtím jsme si štěkali na Čínu, že ústy takových krasavců a intelektuálů, jako je Novotný, kterému tatík musel koupit maturitu. No, tak jsme si zaštěkali na Rusko a na Čínu a když dojde na lámání chleba, tak se na nás všichni naši slavní spojenci vykašlou, morálně nás podpoří a nechají nás v tom. A my na tom budeme akorát prodělávat, protože nám ubývají obchody s Ruskem ohromným trénem. No, my jsme si zlikvidovali obchody nejenom s Ruskem, ale s řadou dalších zemí. S Čínou. Ale hlavně, když se podíváme na spotřební zboží, které se tady prodává, tak 90% z toho je Čína. No právě, a oni na ně nedávají. By se strašně divili. My na to můžeme doplatit maximálně tím, že nám poletí ceny nahoru a to se děje a poletí nám rychleji, než by bylo třeba. Ano, poletí a poletí nám nahoru, takže se budeme divit. A nejenom spotřební zboží, ale i potraviny. Už jsem četl varování. No, Čína od nás k nám nedoexportuje potravina, to spotřební zboží, nakonec to je objektivní realita. Počínaje ponožkami a končí, já nevím, sporáky a auty a podobně. I v těch autech z Německa jsou čínské díly. Počítače, mobily, bez kterých si někteří nedovedou už představit svůj život. To je všecko made in China, a když to není Čína, tak je to nějaký Tajvan, Hongkong a nakonec to všechno populuje čínskou lodí. No, já jsem nedávno čil, co říkáte tomu, že Škodovka bude muset zastavit výrobu, některé firmy už zastavují výrobu, protože nemají právě z Číny čipy. No, to je realita, ale to je zase otázka, že jo, covidu, protože se omezila výroba díky covidu, kvůli covidu se vyhánějí nahoru ceny aut a přitom se auta šrotujou, jo. No. Takže to je celá ta zlodějská politika, oni tady chtějí dělat jakýsi elektromobilní kontinent v Evropě, přitom je to hovadina. Já jsem četl opakovaně, že i kdyby se Evropská unie uzelenila k smrti a ekonomicky zničila, tak dojde ke zlepšení životnímu prostředí ve světě o 2%. A oni nepřestanou, až skutečně tento kontinent úplně zničí. Aspoň tedy tu část, která se říká Západ. Tak já jsem četl od nějakého západního filozofa, renomovaný, jméno si nepamatuju, mě ty jména nezůstávají v hlavě, který prohlásil, když se kouká na ty všechny politiky Evropské unie, takže se nedá říct nic jiného, že než pácháme rituální sebevraždu. No, no, ale proč? Protože to jsou samý hloupí, zbabělí, vydíratelní a skorumpovaní, prolhaní mizerové. Tam je skutečně třeba obtížně hledat. Co se týče té Rady Evropy a podobně, o tom nemá cenu se bavit, o eurokomisařích. No a těch europoslanců, kteří stojí za něco, no kolik je jich tam z naší republiky? Jeden, dva, tři? No, já bych řekl, že jeden. Jo, Ivan David. Ivan David. Ale teď mi vysvětlete, co pak ti lidé po té celé té Evropě jsou už tak totálně vymití. Ano. Že volí ty, kteří je vedou do záhuby. No to, a připadá... to je ale stejný dotaz, jak může někdo volit Piráty. Ano, přesně tak. Jak může někdo volit tyhle ty strany, já nechápu. No já taky ne, ale jak vidíte, no tak ono to bude kombinace toho, že někoho oblbnou, pak se ty volby nějak vhodně upraví na počítačích, že? Ano. To už jsme tady zažili. Takže ono to nějak vyjde, tak aby to zase těm, řekněme, demokratům, nebo jak je mám nazvat, já nechci zase urazit demokracii, protože to je úplně něco jiného než Evropská unie, aby to těm evropským demokratům vyšlo a tak ty koryta si udrželi a budou tančit, i když bude Titanic už dávno pod vodou. A navíc, už teď, když se v podstatě pomalu přehoupne druhé volební období prezidenta Zemana do konečné fáze, tak prezident Zeman si už může dovolit říkat pravdu, on to říkal vždycky a
on řekl, že se mu z těch transgender lidí, z těch nebinárních a různých, že se mu bytostně hnusí. No jo, tak někteří asi jo, protože já když jsem viděl tu zpěvačku, takzvaně toho chlapa předělaného na ženskou, jak vyhrála tu Eurovizi, Fousama, tak musím říct, že se mi taky zvedal žaludek. Mě taky, ale oni se můžou zbláznit, že, ale přitom on řekl to, co si myslí většina slušných, obyčejných lidí v tomhletom státě. Ale to jsme přesně u toho, kdyby se na toto téma dalo udělat referendum. Přesně tak. Jenom, a proč se nedělá? Protože naprostá většina našich demokratických stran pohrdá svými voliči, počínaje ANO a konče Piráty, že pohrdá voliči a doslova je uráží tím, že si myslí, že volič nemá vlastní mozek. Já se naopak obávám, že mozek nemá většina našich poslanců, o senátorech ani nemluvě, kteří místo mozku mají prkenici, strach z toho, že na ně někdo něco vytáhne a svoji omezenost. Řekl bych, že je to kombinace, kterou kdysi prohlásil Winston Churchill o Arabech, že se u nich hloupost a arogancí snoubí. Tak to bohužel bych řekl, že můžeme bez problémů implantovat, abych využil ten správný evropský výraz, implantovat na značnou část našich politiků. No a já jsem úplně se musel smát, když je místo pana Ferryho, který se nám vysmívá teďka někde z Francie a odjel tam s 3 miliony bitcoinů s tím, že si na ně vydělal. Jo, a on jsem se zase dočet, že náročný život. Nevím, kde na to vydělal. Náročný sexuální život. Ano, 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 ale on i finančně náročný prýží život. Že... Já bych něco řekl teda k tomu Ferrymu, já bych se vůbec nedivil, protože on toho asi hodně ví. Že možná nemusí ani v té Paříži moc utrácet ze svého. To je taky pravda. Jo, a kromě ano. toho tam je hodně těch islamistů a těch barevných, takže tam perfektně zapadne. Možná, že tam žije úplně v pohodlí královský, aniž by to stálo jediný bitcoin. On taky sám říká, že šel do důchodu do Paříže. On ve 24 letech řekl, no já jsem tady v důchodu. No, tak uvidíme, co bude, že? No, já čekám stále na ten mezinárodní zatykač na něj. Kdyby byl bílej, tak už ten zatykač dávno běží. Tak on ještě nebyl obviněný. No právě proto. A to zase můžeme mluvit o naší rasistické justici, rasistické Evropské unii. Jak to, že evropský komisaři už nespustili povyk kvůli násilnému míšenci nebo Černochovi Ferrymu? Ale když tady někdo zaklekne kriminálníka, tak to je povyku jenom proto, že je to Rom. A když se měl nezákonně vydat Nikulin, ten hacker, no. Tak panečku, jsme byli tak poslušní mopslíci, ústava, neústava, zákony, nezákony, že jsme ho těm Američanům vydali. No a to jsme přesně u toho, tak co jsme za právní stát? Co jsme za demokratický stát? Právě jak to... se to zrovna hodí? Dnes tak, po druhé onak. Jsme normální bordel s prominutím. Fašistický stát. Přesně tak, nedá se to říct jinak. A Evropská unie se tím už ani neskrývá. Oni už přestali i hrát na demokracii. Protože, taky proč, že jo? No jistě, oni už řekli zkrátka, to říkal ten německý ministr vnitra Horst Seehofer, Seehofer německy, tak, ano. Že zkrátka... Všechny členské státy budou muset poslechnout příkaz Evropské unie, jinak, že nastane potom silové jednání. No tak to nám vyhlásí válku. Jednou můžeme udělat to, že je pošleme k čertu, že se přestanou tady rozkrádat, řekněme si to na rovinu, rozkrádat dotace z Evropské unie a zároveň, že jim to přestaneme platit a tvrdě zdaníme zisky cizáckým firmám. Přesně tak, aby nemohli... Odplyne nějaký bilion korun ročně ano. cizákům a oni nám budou vykládat, jak my žijeme z jejich dotací. To jsou, zase jsme u těch lží, korupce a byrokratického teroru. Skutečně Evropská unie, to je čtvrtá říše a je to zločinecký stát, který bychom měli opustit. A co nejdřív?
teda ne zločinecký stát, ale zločinecké zájmové uskupení. Evropská unie není žádný stát. Není právě. Pane Kolere, máme 20. hodinu, my si dáme teďka 4 hodinky přestávku a vážení přátelé, vidím, že už tady píšete pilně dotazy, tak můžete volat i na naše známé telefonní číslo do studia Beta, tedy já ho ještě radši zopakuju, tak ve 8:45 přímo do vysílání. Takže na to telefonní číslo 731 720 756. Pane Kolere, zůstaňte prosím připojený a ve 8:45 se budu těšit opět na slyšenou. Tak máme po přestávce. Já volám pana Martina Kolera, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak ještě jednou, pane Kolere, dobrý večer. Dobrý večer. A protože tady máme hodně dotazů, jako obvykle, tak nebudeme chodit okolo horké kaše a začnu se ptát. Tak, dobrý večer, pánové. Rád bych se zeptal pana Kolera, co říkáte na to, že Daniel Herman dostane od sudeťáku cenu Karla IV., tedy další vyznamenání. Proč asi Hermana si tolik hýčkají? Děkuji, příjemný večer, Míše Mirek Suchopár. No, tak na to bychom si mohli udělat asi samostatný pořad na téma Herman, že no. Nemusíme se bavit o jeho pedofilních choutkách, o jezdeckém bičíku a o jeho přátelství s developerem Sekerou a stavbách pro ministerstvo kultury, které tehdy nekulturně ovládal. Jeho ku podivu nadšený vztah k sudeťáctví a nakonec vyjdeme-li z jeho sexuální orientace, nemůžeme se divit, protože některé výrazné postavy sudeto-německého landsmanšaftu se projevovaly přesně tak. Já bych řekl, že největší ostudou není ani to, že Herman je oceňován za to, že posluhuje cizákům naprosto nestoudně, řekněme to úplně natvrdo. Ale trapné je, že tento člověk byl ministrem v české vládě a ještě trapnější je to, že pracuje na úřadu vlády Andreje Babiše. A co říkáte na to, že oni, sudeťáci, si dovolili přisvojit jméno Karla IV. Pravda, on byl císař svaté římské německého národa, nicméně to byl český král hlavně. No, tak v dnešní době je možné úplně všechno, normální stát by proti tomu protestoval, my ovšem jsme německá kolonie, že takže neprotestujeme, k tomu není co dodat. A co říkáte tomu, že pan Herman by se měl stát honorálním konzulem Lichtenštejnska? No tak možné to je, myslíte v Lichtenštejnsku nebo Lichtenštejnska? Lichtenštejnska u nás. U nás. No to mě také neudivuje, no to je všecko jedna parta, že jo, tady je zájem zase o získání nějakých šílených našich majetků. No já jsem chtěl říct nemovitostí, no. Tam prostě je takže polovina Moravy. Takže to je jedno s druhým a já nechápu, že tento člověk už nebyl dávno vyobcován ze společnosti slušných lidí a že je placeným státním zaměstnancem. Je to opravdu neuvěřitelné. Ale za to nese odpovědnost Babiš, když on sedí u něj v jeho baráku, když to řeknu úplně hrubě. No právě, já jsem taky čekal, jak se rozčiloval, když přišli po Topolánkovi do vlády, teda po Topolánkovi, za Sobotky. A vzniknul ten úřad, tam, co to tam dělala ta Romancová, a teďka to tam vede ten porno Hernec Janda. Tak on se tím rozčiloval a ejhle, další volební období, 4 roky uplynuly málem. A nic se neděje. A nic se neděje, funguje to tam dál, neudělal vůbec nic. No ale proto já tvrdím, že Babiš je jeden z největších lhářů a podvodníků v této zemi. To je jeden z těch, co káží vodu a pijí víno plnými vědry, přímo bych řekl, ne-li cisternami. Jako Babiš je nedůvěryhodný, říkám, překonává ho Bartoš. Bartoš ho překonává. Je to jeden spolek, jsou to oba vrchní sorošovci. Přesně tak, já to mám s ním jako pocit stejný, jako máte vy. A další dotaz. Dobrý večer, pánové. Prosím pana Kolera, jako vojenského analytika o objasnění, zda lze 5G sítě zneužít jako vysokofrekvenční, teď se mi to ztratilo,
Nelze. Vysokofrekvenční zbraně. Ptá ne, se... nelze, mají velmi slabé vyzařování. Odvolávám se na odborníky v pořadu Casus Belli. Takže a teďka se ptám ještě jinak. Když v souvislosti s tím tornádem jsem četl takové teorie o tom, že to tornádo je, že tyhle ty strašlivé věci jsou uměle vyvolávány tím zařízením HARP. Já teda... No, to je otázka, která se řeší a bude se asi těžko řešit jinak než teoreticky. Hmm. Ono se mluví o tom, že ten HARP je opět v činnosti, no, no právě. Jestli dokáže vyvolat zrovna tornádo na Jižní Moravě, no to je tedy otázka. Tak tady mám nepodepsanou SMS-ku dotaz, jenom kdy se dá zavolat. V každém pořadě už 7. rok, v každém pořadě z hosty se dá volat po přestávce, tedy o 8:45. Je to takhle strašně dlouho zavedené. Tak, teď jdu na otázku pro vás. Dobrý večer, co říkáte na předanou diplomatickou nótu náměstkem ministra zahraničí Martinem Smolkem ruskému velvyslanci Alexandru Zmejevskému požadující 650 milionů korun jako odškodnění za Vrbětice? Já bych řekl, že v nejlepším případě to pan velvyslanec použil na záchodě. Já bych jenom připomněl, co na tohleto požadavek prohlásila paní Zacharovová a ta odpověděla otázkou: prosím vás, a co to jsou Vrbětice? Ne, ale to je prostě to, čemu se říká s, jak se to říká v tom českém přísloví, nejenom tedy z ostudy kabát samozřejmě, ale lepší nějak tak drzá huba než poplužní dvůr nebo něco takového. Já teď nemůžu vzpomenout na ta přísloví, nejsem na ně zrovna odborník, ale jako my nejsme schopni dokázat vůbec nic, kromě toho, že tady nějací agenti snad možná byli a důkazy veškeré žádné. Naopak to celé zcela evidentně slouží na zakrývání porušování mezinárodního práva ze strany naší republiky a podpory terorismu ze strany naší republiky. A nějaký náměsteček z malého Česka chce posílat nějaké výzvy. To je k smíchu, to je ubohost. Jo. My se skutečně stáváme evropskými šašky. Šašky, přesně ať, tak. Ať už jsou, je to bourání soch, ať jsou to vystoupení Novotného, ať je to, já nevím, Novičok, ať jsou to Vrbětice, pro boha, my jsme takoví ubožáci, že to snad není ani možné. No jsme, protože vemte si, že já jsem viděl nějaký pořad o tom, že v Berlíně je perfektně udržovaný památník padlých ruských vojáků při dobývání Berlína. Jo, byl to dokonce v televizi, někde na Zoomu jsem to viděl. A, je to pravda. A tady u nás my bouráme sochu maršála Koněva, který... Jednou z nejvyšších spojeneckých zdůrazňuji velitelů. Nehledě na to, že on byl proti vpádu vojsk do České republiky v 68. roce. No, ale tady vidíme ten ubohý hovadismus naší zahraniční politiky. Přesně to tak. To se jinak nedá nazvat. Ubohý hovadismus naší zahraniční politiky Babišovy vlády, bych zdůraznil, ministra zahraničí z ČSSD za podpory všechny možné spoluopozice a podobných. Ubohý hovadismus. Je to tak. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové. Tady Bohdan ze Slezska. Zdravím do studia a pana Kolera. Chtěl jsem ho velmi, velmi pochválit. Je excelentní. Dohovádám v sílu dneska, protože tady sbíráme s partou Brouka z Zapadu mandolinku v Bramborech. A tak nás podpůjde morálně. Tak super, ale chtěl jsem ho pochválit a zeptat se, bo Perli aj na Casus Belli a vychválil aj pana Kapala, a vás tam zmínil, až pašel radio. Že je tam takže perfektní. A jestli by doporučil panovi Kapalovi Tomáše Jance na jako odborníka na ten COVID, na ten podvod. Že jestli by ho doporučil. Na to se chci zeptat.
a jinak perfektní, nebudu zdržovat, bude největší zase sledovanost, takže děkujeme a těšíme se na vás navždy. Takže tak já všichni, tak dobrou noc a budu poslouchat. Díky. Ano, Tomáše jsem tady, kolegu Tomáše Janca z Kasus byli, jsem tady zmiňoval, ale on v podstatě, myslím, nikde jinde nevystupuje. Takže to vidím všelijak, ale pokud se od něj dostanu tu slibovanou informaci k těmto tématům, tak přepošlu a případně ji tady mohu probrat. Ano, to bychom mohli probrat samozřejmě. A k tomuto tématu, pane Kolere, úplně Bohdan, jako kdyby byl telepat, mám tady teď SMS-ku. Dobrý večer všem, Milan Stěrlicka. Covid je chřipka. Před pár hodinami Velká Británie oznámila, že ukončuje všechna opatření spojená s touto nemocí, tak s tím, že má statut chřipky. To dávám já, to jsem četl. Tak si myslím, že se spustí dominový efekt a ještě další dobrá zpráva, Brusel už nemá peníze pro své úředníky, tak si myslím, že tak nebude... Tak nám zvýší daně. Tak, že nebude třeba ani referendum o vystoupení, ale možná budeme ti poslední, co zasneme. No my poslední budeme v tom Bruselu určitě, protože tady jsou ti nejodpornější sluhové. No možná, že slovenské vedení je taky tedy v předních liniích, co se týče lezení do bruselského zadku, ale myslím, že Češi jsou skutečně naprosté jedničky z tohoto hlediska. Ale my si to tak vezmeme. Nemyslím teda Češi jako národ, ale ne, myslím Češi jako politici, Češi jako pražská havlérka, Češi jako vláda, Češi jako opozice. Bohužel, opravdu stáváme se hambáři Evropy. Ale když si to tak vezmeme, pane Kolere, vždyť my jsme takový byli i za minulého režimu. My jsme byli jediný stát RVHP a socialistického bloku, kde jsme měli stoprocentně zakázané soukromé podnikání. I v tom tehdejším to Sovětském pravda. Svazu. Není pravda. To rozhodně není pravda. Jak to, že... Zaprvé tady byli soukromí zemědělci a to zcela jistě, protože ano, to byli. To byl můj soused na vsi. To byli. Ano, to byli. Pak tady byla spotřební družstva, což byla v podstatě soukromá záležitost. A pak tady byly dokonce skutečně soukromně podnikající osoby. Sice nebyly moc vidět, objevilo se to až v druhé polovině 80. let, ale skutečně tady byly ty osoby a měly tedy samozřejmě vražedné daně, ale fungovaly. To bylo od roku 85. No vidíte. Protože to vím, že to bylo od roku 85, protože můj zeťák se tady do toho podniku, byl to mechanik, tak se do toho pustil. Ale já jsem měl na mysli ze začátku, protože nikdy nebyly ani v Sovětském svazu zrušeny takové malé dílny do pěti lidí, třeba krejčovské dílny, ty obuvníci opravní obuvy a tak dál. Byly i v Maďarsku, byly v Polsku, byly i v NDR. Mluvíme o živnostnících, živnostnících, když to řekneme jednoznačně. Tady u nás živnostnících, ano. Takže my jsme vždycky byli poplatní tomu heslu poturčené zhorší Turka. No, bohužel v řadě případů ano. Jo, protože a řekl si... bych, že tentokrát jsme to dotáhli nejdál. Za posledních 30 let jsme trumfli sami sebe. Tentokrát jsme opravdu, to je hezky řečeno, trumfli sami sebe. Je to něco příšerného. A jinak, pane Kolere, sledujete dalšího, řekl bych, šášu na pozici ministra zahraničních věcí, pana Kulhánka? No ani moc ne, pro boha. To jsou komické figurky slouhové cizáků jeden vedle druhého. Ten je snad ještě horší, než byl Petříček. No já myslím, že Petříčka nelze překonat, to bych jako ho zase nepodcenil, ale je to typický sociální demokrat, no, jako... Já jsem v sociální demokracii byl asi 4 roky členem, stydím se za to stále, že když jsem viděl, co je to za parté, jak je to tam odporně prohnilé, tam se slušný člověk do vedení nedostane, ne. Tam sice slušní lidé jsou, ale ty zůstávají vždycky někde hluboko dole, No a neustále se nám tam cpou buď tihle mladí svazáci, typu Hamáčka, Petříčka, Kulhánka, Pocheho, já nevím koho ještě, nebo je tam ta stará garda, že jo, typu Urbana, Špidly a podobně. To je prostě jedno špatně jako druhé špatně.
Tam není co dodat. Sociální demokracie odporně prohnilá. Hmm. Je to strana protinárodní, posluhující Evropské unii, posluhující NATO, posluhující Němcům. Když se podíváme do historie naší politiky za posledních 30 let, tak největší tah na německé zájmy měli kromě lidovců sociální demokrati. Tečka. Tečka, přesně, tak máte naprostou pravdu. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás oba dva, pana Kapala i pana ctěného Kolera. Tady Michal Střelíče, já bych měl jenom dvě věci. Jedna byla informace, jak jsme se bavili o těch Škodovce, tak kamarád teďka o víkendu letěl nad Přerovem a nad bývalým vojenským letištěm Bochoř, vrtulníkové základně bývalé, tak tam Škodovka teďka začala skladovat auta. A jenom co jsem počítal, jak to fotil, jak jsem to počítal, tak by tam mělo být kolem 10 000 aut. No vidíte, auta nejsou a lidi se jich nemůžou dobojovat, takže nakonec je budou šrotovat. Ano, to ano, jsme ano. Přesně v tom, co bohužel kritizoval už Lenin, nerad ho připomínám, ale je to tak, kritizoval, že kapitalisti radši než by snížili ceny, no tak radši ten materiál zničí, když si vemte, kolik se zničí ve světě potravin. Na jedné straně tady posíláme potravinovou pomoc černochům do Afriky a na druhé straně se ničí potraviny, obilí se spaluje, jezdí se válci po rajčatech. No jak může takovýto zločinný systém ještě dlouho vydržet? Když my urážíme matku přírodu a ta nám to pěkně spočítá. Je to tak. Lenin a Marx měli v mnohem pravdu. A teďka druhá věc, ještě bych se chtěl pana Kolera zeptat, co říká na naše české generály, když srovnám americké generály, tak většinou to jsou bývalí válečníci, tak samo Izrael prostě v těch opravdu státech, kde to s válečnictvím a s armádou myslí vážně, tak tam ti generálové se nějak to mají za něco, že jo, ty frčky. Jak to vidí u nás, jakou mají naši generálové pověst v rámci NATO a jak mu koreluje panu Kollerovi jmenování vlastně Petra Pavla v roce 2015 do toho vlastně čela NATO a zároveň s Vrběticemi, protože tam by se možná i nějaká korelace dala najít, tak jestli chci zeptat pana Kollera na to. A dál už nebudu zdržovat a zavěšuju a budu poslouchat. Děkuji a díky, zdravím vás. No, já bych řekl, že dobrý generálové už v armádě pomalu a jistě žádní nejsou. Dneska jsou to skutečně osoby, které posluhují cizáckým zájmům, které se naučily akorát dvě věci, mluvit anglicky a vědět, že Němec je pán. Ubozí slouhové, koloniální posluhové, vedoucí koloniální války, to je něco, čemu se měla naše země vyhnout. My jsme byli demokratickou zemí Tomáše Masaryka, nevedli jsme koloniální války ani za komunistů, nezúčastnili jsme se německých zločinů za druhé světové války, naši lidé v uniformách. A teď se stáváme skutečně ubožáky, kteří posluhují kolonialismu a kolonialismus má navíc rasovou podobu, protože kolonialismus se vesměs projevuje v Africe a v Asii. Co se týče našich generálů, no se na toho Pavla podívejme, to je synek vysoce postaveného politického pracovníka, který v podstatě za koryto by byl schopen prodat i vlastní zadnici. Já nevím, co bych tomu dodal, je to v podstatě můj mladší spolužák ze Žižkárny, už tehdy to byl protekční hošán, pak někde vykládal něco, jaký omyl byl vstup do strany, on do té strany vstupoval protekčně snad v 18 letech. Tak co nám tady bude vykládat, je to kariérista, naprosto amorální kariérista, hambář, který zcela pohrdl tím, co sliboval. On měl především vždy hájit bezpečnost naší země a přitom se podílí na protiruském štváčství a možnosti vyvolání jaderné války v Evropě. Pavel je hamba naší armády. A když si vidím ty ostatní generály, tak většina z nich jsou s prominutím připosraní až za ušima, jen aby nestratili svoje koryta a jsou ochotní udělat cokoliv. Je mi hamba... Bere mě nechuť, jako možná, že tam jsou nějaké výjimky, ale moc jich není. Není. Jinak, teď jste mi připomněl, já jsem dostal knížku od Jardy Bašty, napsala to se skupinou historiků, jmenuje se to Nemrzačte nám historii. A já ze zájmem teďka čtu
syrová fakta, napsal to nějaký slovenský historik, který se tím zabývá 30 let, o Dukelsko-karpatské operaci, a on vytáhl všechny dostupné fakta a píše skutečný neskreslený příběh karpatsko-dukelské operace. Ani s tím bolševickým nádechem, ani s tím liberálním nádechem teďka, jak se ta historie kroutí podle režimu. Německých not. Ano, takže úplně zírám, když čtu, jak to ve skutečnosti opravdu vypadalo. No, ono si stačí přečíst vzpomínky generála Klapálka. Ten tam ale moc nebyl, tam byl Kratochvíl. Původně byl velitelem Kratochvíl. Klapálek tam přišel z Anglie. Ano, existuje přišel z Anglie. Knížka, pokud se nepletu teda, existuje knížka, která se zabývá jenom, není moc tlustá, já ji mám, která se zabývá tím, co zažil v rámci karpatsko-rukelské operace. Přímo jeho vzpomínky. Já jsem psal takovou před časem, dokud ještě žil, takovou seriál reportáží o té Dukle od přímého účastníka, který končil nakonec jako plukovník, jmenoval se Babuský, byl to původem Rusín. A bylo tam úplně, taky by to potom přestali vytiskovávat, jo, v těch 70. letech. Protože tam byl úplně jiný pohled, než se tehdy razil. A teďka, když to čtu v té knížce, tak je to úplně jiný pohled, než se razí teď. Samozřejmě, no, tak tehdy bylo všecko skvělé, dneska ano. Bylo všechno špatné, ale to někde to je tak nějak uprostřed. Já doufám, že jsem se s tím Klapálkem nezmýlil, teda mám takový nedobrý pocit, ale faktem je, že na té Dukle to, ta organizace byla hrozná. No. Tam hlavně selhala u té armády, co tomu vedl Koněv, taky potom odvolal dva generály vedoucí nějakých těch velitelových divizí. Tam v první řadě selhal průzkum. Přesně tak. No a to je v té knížce, ve které já jsem to čet. To je knížka daleko starší, ta pochází, já nevím, on to napsal někdy po válce už, ty svoje vzpomínky, tehdy mu to nevydali. Ale tam to přesně píše, že oni doslova vletěli do připravené německé obrany. Ano, přesně tak. Takže jenom pro vás, vážení posluchači, jakmile dočtu v neděli nedělní šedbu Babičku, kterou čtu právě kvůli té krásné češtině Boženy Němcové a na protest proti tomu filmu, co oni natočili Svinskému, tak budu tuto knížku, mám povolení od řady autorů, kteří to napsali, tak a určitě, kdyby se zeptal v Casus Belli na jméno historika Bystrického, tak ho určitě budou znát, protože tento tam právě popisuje tu Duklu perfektně s odkazy na všechny dokumenty, kde to je. Až to budu číst, tak to bude horor, protože to je ve slovenštině, takže já to musím číst ve slovenštině a neumím to, jo? Takže a se omlouvám už dopředu, ale je to velice zajímavý. Velice zajímavý. Knížka se jmenuje Nemrzačte historii. Nemrzačte nám historii. Ano, nemrzačte nám historii, ano, ano, ano. Tak já jsem se zakecal, tak jdeme dál. Pánové, skvělý pořád, pan Koller to zase rozjel. Chtěl bych se zeptat, byl jsem několik dní u známých v Krkonoších a dost mě rušili časté přelety L-159 nad zemí v oblasti Jilemnice, Semilsko. Nevíte, co se to děje a odkud to tam lítali? V této oblasti nejsou vojenská letiště. Dost mě to štvalo, musím se přiznat. A díky, jste skvělý, píše Petr z Prahy. Máte výpadek zvuku, to je první věc. Druhá věc, takhle, ono tam na tom severu se lítá docela dost a dokonce, ale říkám, to je naprosto neuvěřené, že by se tam měla budovat nějaká utajená základna. Aha. Ale jak říkám, jak jsem koupil, tak jsem prodal, může to být fake. Tak a já mám takový dotaz a taky nevím, jestli to není fake, že se v Brdech, tam, co měl být ten radar, takže se tam stejně nestaví sice radar, staví se tam ale nějaká jiná americká základna.
To nevím, já to mám teda na dohled z chalupy a nějak jsem si nevšiml, že by se tam něco budovalo. No já, někdy jsem se to dočetl, ale právě nevím, jestli to taky není fake, protože dneska... No, já se poptám. Poptejte. Nebo si tam zajedu. Oni totiž, jsem se dozvěděl, že oni ty fejky vypouštějí sami právě proto, aby ukázali, jaké alternativy Pito má. Tak, přesně, ano, to jste řekl naprosto přesně a mně se stává každou chvíli, že mi někdo pošle nějakou blbost jako úžasnou informaci a já mu musím odpovídat, aby neskákal na každou pitomost. Takže právě proto se ptám, jestli náhodou o tom nevíte, protože... Nevím a je divný, já jsem se bavil s řadou lidí na Bahanech o všem možném, včetně toho nedostatku náhradních dílů a názorů našich vojáků na válku s Ruskem, ale o žádné americké základně v tom, v Brdech teda jsem nic nezaregistroval, říkám, nemuseli tam být ti, co to vědí, ani já nejsem vševědoucí. Jasný, jasný. Další dotaz, velice zajímavý dotaz. Dobrý den, pane Kolere. Nedávno bylo výročí napadení Sovětského svazu. Mám dotaz. Jsou známy špionážní sítě a špioni pracující pro Sovětský svaz? Určitě podobné špiony mělo Německo. Jsou známy podobné případy? Existují podezření na vysoké politické představitele a generály Sovětského svazu ze spolupráce s Německem? S pozdravem, Mirek. No, s Německem. Tam je to složitější, protože tam můžeme začít Trockým, což byl zaměstnanec že jo, amerických nadnárodních korporací. A ty konec konců výrazně napomohly k nástupu Hitlera k moci, můžu připomenout takzvaného sběratele umění Haftengla, který vlastně udržoval nacistickou stranu při jejich počátcích a poté to byl osobní poradce prezidenta Roosevelta. Jo, taková zajímavost. Nacisti měli s těmi sítěmi trochu problém, nicméně samozřejmě tam sítě fungovaly, a to rumunská, finská, samozřejmě ukrajinská, která byla napojená na Němce, no a polská. Ta rozvědka existovala, ví se o tom velmi málo. Musím říct, podle mého názoru, když jsem vyhodnocoval situaci, tak lze vycházet z předpokladu, že Tuchačevský zrádce byl a byl popraven zcela oprávněně. A pravděpodobně i někteří generálové Rudé armády podle toho, jak se zachovali v červnu 41, pokud bychom tedy nevycházeli z toho, že to byli naprostí idioti, tak to byli pravděpodobně lidé, kteří nějakým způsobem a v něčí prospěch zapracovali proti vlastní zemi. Já jsem taky dostal informaci, nebo přečetl jsem si informaci a četl jsem to tady v knížce Book Synergie, se toho Jiří Šifrin taky podle dokladů, které sledoval, tak se o tom zmínil. Ano, byli tam minimálně tři sovětští generálové Rudé armády, kteří v podstatě byli příznivci toho, aby se vrátila na místo Sovětské republiky a sovětského zřízení, tak aby se tam vrátila ta šlechta a byli tam popraveni. Jména si nepamatuju, ale v té knižce jsem je četl. Takže je to taky známý. A co se týče toho, pane Kolere, Rusové měli přece výborného špiona, který je varoval dopředu Stalina, kdy bude ta invaze, že to bude v tom červnu. A doktora Sorgeho, ten byl v tom, taky ho potom nakonec popravili. Ten to získával v Japonsku. Japonsku, ano. Já vím. Ono těch informací o útoku bylo daleko víc, to nebyl jenom Sorge. No, tady je otázka spíš toho Stalinova přístupu a informací a dezinformací. To se asi nikdy nepodaří stoprocentně objasnit. Přesně tak. Protože ono pak taky ten mýtus, že byl z toho tak šokovaný, že se zavřel na daču a tam se upíjel a já nevím, co ještě, není to pravda. No ale Stalin v podstatě moc nepil právě. No právě, on nepil. To se o něm vykládá, ale Stalin údajně pil jenom lehké víno. Ano, on nepil vodku. To jsem se tam taky dočetl. Tak, jdeme dál.
na další otázku. Dobrý večer, Ježíš, to je. Dobrý večer, pane Kolere. Všiml jste si, jak během druhé dvou měsíců prudce vylétla cena za výkup šrotu? Už je to na 8 korunách kde co, teda musím říct. Za kilo železa. Dá se tomu rozumět zbrojením, respektive stavbami vojenských plavidel? Minulý nárůst ceny před cirka 10 lety způsobila vysoká poptávka Číny. Normální to asi není. Co myslíte? Zdravím, Petr z Dětkase. To fakt nevím. Já nevím, že vyletěly ceny výkupu šrotu. Můžu se zeptat. Já mám jedny známé, kterým patří šroťák. Důvod mě není jasný. Určitě to není zbrojením, protože my dovážíme kvalitní oceli ze Švédska. Ono, v podstatě já jsem se už to taky, pane kolega, dočet, že se zdražili stavební železo. Podle mého názoru to spíše otázka konstrukční oceli, kterou dokážeme ještě vyrábět na stavby, protože se nám rozjel stavební průmysl, protože občané se zbavují peněz. Protože to je doklad mimochodem nedůvěry k vládě a k politickému systému a předpoklad vysoké inflace. Takže občané nakupují v podstatě cokoliv, auta, pozemky, chaty, staví jak o závod, protože se zbavují peněz, protože předpokládají pravděpodobně velmi správně rozrůstající se krizi, kdy peníze budou rychle ztrácet hodnotu, takže lepší je koupit si i to blbé auto, které denně ztrácí na hodnotě, než ty peníze držet a koukat na to, jak se rozplývají. Ano. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady posluchačka Věra z toho centra výroby pervitinu v severních Čechách. Já jsem se chtěla zeptat dotazem. Dva. V podstatě, když, jak tady toho Roma Cikána v Teplicích, policajti zaklekávali. Ono se nedá udusit, protože na krkavici si člověk vlastně to by mu museli zlomit vás, že jo. Ale oni mu klekli na záda, nikoliv na krk. No, samozřejmě. A jsou nějak povinni sledovat, jestli ten člověk dotyčnej dýchá nebo ne. Ono se to asi blbě, že ve své podstatě. Nejsou to zdravotní. Podívejte se, to je dané tím, že ten policajt má co dělat, aby takového svetovaného vagabunda udržel, na to, že aby ho hlídal. On patrně kladl delší dobu odpor, ale hlavně. To zakleknutí se provádí na vrch krční páteře pod krkem. Takže představa, že by tímto někoho udusil, je pitomost. No, je to pitomost, to se nedá, protože ta krkavice prostě neleží. Ale ta jinde, ta je krkavice z boku, že jo? Kromě toho krkavice máte dvě, takže když vám nefunguje jedna, tak vám funguje druhá. A maximálně vás to trošku potemní a můžete upadnout bez vědomí. Nehledě na to, že já jsem četl vyjádření policie, kde jsou svědci, že ten Cikán odešel do té sanitky po svých. Tak jak teda je teda pak? No, to je to, co jsem říkal, to je otázka rasismu, který využil této nešťastné události k tomu, aby se dělala propaganda proti české policii a proti takzvanému českému protiromskému rasismu. Prostě obyčejný pokus o BLM v Čechách. Ano, proto přesně říkám, tak. Podporujte naši policii, protože jestli vagabundi a kriminálníci vyženou z ulic, a strach zasáhnout proti ním, tak se budeme mít stejně jako v Americe, kde nás bude napadat kryjaká lůza a beztrestně vraždit. A ještě se chci zeptat, myslíte, že protože asi ty demonstrace budou pokračovat, předpokládám. Ale já. To je komedie, vůbec to puste z hlavy, tam se sejde pár lidí, nalezou tam individua z neziskové, která jsou za to placená od Soroše, nalezou tam piráti, naleze tam Antifa, tam 90% těch lidí na tom nemají vůbec žádný zájem, ty jsou prostě od někoho placeni, aby destabilizovali společnost, vyvíjeli tady rasistické choutky. To není nic jiného než záměrné rozeštvávání ras i v té Americe. Co pak mezi tou lůzou v Americe, co tam páše zločiny, jsou nějací slušní černoši, nějací podnikatelé, nějací státní úředníci, nějací vojáci. Nikdo takový tam není. Ty demonstrace, to je ta nejhorší mafiánská parazitická lůza, kterou vedou bílí aktivisti.
No, jestli to právě není předvolební tah Pirátů, ještě tady vlastně v těch severních Čechách, no, tak, kandiduje Bartos. To mě nijak neudivuje u Pirátů, protože ti, jak známo, jsou schopni každého svinstva, jo, ale nejsem si jist, jestli zrovna tím to si pomohou k volebním preferencím. Přesně tak, já bych řekl, že si tím nepomůžou. Dobře. No, no, člověk nikdy neví, ale snad teda, mohli by si uškodit, to máte pravdu. Tak jo, to jim přeju, protože je nemám ráda. No, nic, ale vás mám ráda a přeju krásný večer vám a všem posluchačům. Ano, jsem poctěn. Krásný večer. Krásný večer, nashledanou. Tak jdeme na další dotaz. Co se mi to tady otevře. Dobrý den, pane Kapale. Asi jste se v první hodině zpět, říkal jste, že Ferry odjel s 3 miliony bitcoinu. Asi jste myslel 3 miliony kčů v bitcoinech, protože 3 miliony bitcoinů jsou asi 2 biliony korun. Pavel Masák, no samozřejmě, máte pravdu, měl tolik bitcoinu za 3 miliony korun, tak. Mimochodem za 3 biliony korun by si zase ve Francii tak dlouho neužíval. Určitě ne do důchodu, proto říkám, ten nemusí vynaložit ani korunu, protože on ví, a takže mu tam ten pobyt někdo platí. No jistě, já jenom říkal, že jsem četl, že vzkazuje, že tam smál se u toho, že je na dovolené. No ne, on říkal, ještě, že šel do důchodu. Že, tak, že si tam užívá důchodu, tak ne, na dovolené, pardon, že si tam užívá důchodu no jo, ve 24 letech. Bílej, tak už je na něj mezinárodní zatýkač. Přesně tak. Ať je naše multikulturní Evropa, která rozeštvává rasy a nadržuje menšinám. Jinak panu Pavlovi Schebu děkuju za upozornění, samozřejmě jsem se přeřekl, ne 3 miliony bitcoinu, ale za 3 miliony korun bitcoiny. Uvidíme, jak dlouho tam Ferry vydrží, kdy přileze zpátky. To, jestli vůbec přileze. Tak já si myslím, že on jakožto figura, ke které se přátelsky stavěl jak pan Fiala, tak paní Pekarová a další, no tak přece si nemohou tento krásný totem multikulturalismu nechat věčně unikat. On časem přileze a bude se tvářit, že se vůbec nic nestalo. Nikdo na něj ten zatykač nevydá, že? A ať je naše česká spravedlnost, jako strčit na 2,5 měsíce kratochvíla kvůli ničemu do kriminálu a vydírat na něm výpalné, když to tak řekneme, to je, na to jsou na jaksi naši juristi kadeti. Ale zločince, který znásilňuje ženy, ten je nezajímá. Protože jste z správné strany. Ano, kdyby to bylo naopak, Kdyby byl kratochvíl černej, tak se mu nic nestalo. A kdyby byl Ferry bílej, tak se mu taky nic nestalo. A kdyby to udělal tohle to, co udělal Ferry, a je ticho po pěšině, kdyby ano, to udělal někdo, to profláklo se na někoho se SPD, tak by tady byl úplnej masakr. To by SPD ani nepřežila. No právě. No. Takže máme tady další telefonát. Dobrý večer. Jenom směju, já vám dám dobrý večer, tady paní Irena, pane Kapale, vás zdravím a taky zdravím pana Kolera a se všetkým souhlasím, já nemám, co bych řekla, jinak vás jdu pozdravit a jen tak dál, prostě zůstaňte takový, jaký jste a já volím SPD, to víte, a ostatní můžete, víte, co jsem říkala, vždycky dát si poklope, zavřít za nimi a je jedině SPD, jedině, to by bylo krásné záchrana, kdyby vyhráli jen oni a bylo by klid. To by bylo Česká republika zachráněna od multikulty, LGBT, genderak, kanibalismus a takový ty přepadávání, co se stalo v Německu. Víte o tom? No jistě. To se stala ta hrůza. Ano, to je strašné, toto se podporuje. Dívejte se, a dobré lidi nám zahazujou, ty týrají a špatné lidi vítají. No jinak budu končit. Krásný večer vám přeju a jen tak dál. Irena, ano? Neschválně, Jirenko. Takže ano, ať je krásná Evropská unie. Ano. Ježišmarja, teď centrum lži, korupce a byrokratického teroru. Další dotaz. Dobrý večer, přeji výborný pořad. Člověk v tísni minulý rok prohlásil, že se soustředí na pomoc v zahraničí. Při koroně u nás nepomohl. Ale po tornádu... Buďme rádi. Po tornádu jsem jeho logo a účet zahlédl. Otázka...
kdy se stala Jižní Morava zahraničím? Děkuji, Vojta. Oni tam pomohli, prosím vás, 1 milion korun, přičemž do té Afriky každý rok odchází těch milionů mnohem víc. A hlavně oni jako američtí agenti makají po celém světě a škodí. Ano, přesně tak. Kam já jsem je zažil v Iráku, takže mi nikdo nemusí nic vykládat. To tam bylo řečí, jak hájí zájmy naší republiky. Hmm. A když jsme po nich chtěli, aby aspoň v rámci těch svých takzvaně humanitárních operací nakupovali materiál od českých firm, tak to nedělali a nakupovali od Američanů. Hmm. Za naše peníze samozřejmě. Samozřejmě. Za naše daně. Tak. Ano. Dobrý večer do studia i všem posluchačům. Mám dotaz na pana Kollera. Nedávno mluvil o možnosti očkování vakcínou Sputnik V, že pracuje s nějakou skupinou lidí na nějaké možnosti, jak to k nám dovést. Je to aktuální, nebo to celé pohřbila aféra Vrbětice? A pokud stále se na tomto projektu pracuje... Já jsem říkal, že by se mohlo jet očkovat do Srbska. Že by se mohlo jet, ano. Michal z Moravy se ptá, si to popletl, když jste říkal ano, že by se tam, a já už mám informace, že se tam dělají zájezdy do Moskvy, kde se nechávají očkovat lidi s Sputnikem. No ale Moskva vám vyjde strašně draho, když si vezmete, kolik stojí 2 lety letadlem, anebo teda pobyt na 2 injekce, to je zase šupec. Je a navíc jsem dneska četl, nebo včera, že ministerstvo zahraničí zakázalo výcestovávání do Ruska a Tunisu kvůli covidu. Ano, přesně tak. Takže ten turismus covidácký už v podstatě tak nemůže být tam. Tak, další dotaz. Dobrý večer, pánové. Omlouvám se, neslyšel jsem první hodinu, boj jsem byl na střelnici se svojí 52 Beretou 34. Ze svojí vzor 52 a Beretou 34. Dotaz, jo. Poznámka. Co říkáte, pane Kollere, že Američani byli půlku dubna na stupni DEFCON 3. Dobře mi nebylo. Respektive se málem štípal půlkami hřebíky. Prosím, já bych řekl, že to je stále jenom vyvolávání nestability na hranici války. No, to je to, co já říkám stále, že NATO se změnilo v nástroj nadnárodní agrese s tím, že NATO, státy NATO, především Spojené státy, porušují první bod smlouvy NATO. Když si ho přečtěte, tam je jasné, že se mají řešit mezinárodní problémy mírovou cestou a dokonce i bez vyhrožování válkou a tak dále. Prostě NATO současné je agresivní organizace, která nemá s NATOem z 50. let nic společného. A tady dodává pan Ondřej z Mikulova, jestli byste nemohl vysvětlit, co to je stupnice DEFCON. Jo, a proč je dobré ji sledovat? Děkuji a pěkný zbytek dne. No, já bych řekl, že se k té stupnici asi málo kdo tak nějak běžně napíchne, no to je v podstatě, pokud se nemýlím zase, je to vlastně stupnice naléhavosti z hlediska možnosti vojenského střetu. A jestli byla na trojici, to znamená, že to bylo dost vysoký číslo. Nevím, kolik má, jak velká stupnice. Já mám dojem, že jich tam je 5, ale opravdu teďko si z hlavy nespomínám, nechci dělat chytráka. Tak jdeme dál, dobrý večer do studia. Při návštěvě hradu a zámků jsem si uvědomil, proč byla založena TOP 09, Stoka 09 na Pražském hradě. Jsem četl o vazbě Habsburků a katolíků, což některé věci vysvětluje. Jinak super, těším se na vaše vysílání, kde svět je ještě normální. Posluchač Zdeněk. Tak ano, samozřejmě, toto je stará známá věc, že katolici a Habsburci Ježíšmarja, ty šli vždycky spolu, ano? Tam jako není co dodat, ta vazba je tam stále. No to jsme u KDU ČSL a TOP 09. Přesně tak. Říct taky TOP 09 vznikl z KDU ČSL, ježišmarja. No to je klon, já říkám, no, první klon KDU ČSL je TOP 09 a druhý klon KDU ČSL je STAN. STAN, ano. Jdeme dál. Jak Západ přepadl Libii, to byl zločin. Pamatuju si to, bylo mi 10, v novinách byla Libie, jásá, Kadáfi je mrtev. To byl nesmysl. Byl to fungující stát, měl dětskou úmrtnost jako Anglie. Od té doby tam je válka. Celá země je zničená. Navíc tam část země ovládají džihadisté. Kadáfi tam udělal pořádek.
Podepsaný to není, bohužel. Takže my jsme se tady o té Libii bavili. Ano, lidé se bojí podepsat pravdu. Tak daleko jsme to dotáhli s tou svobodou, o které tak ráda mluví pražská havlérka. Přesně, lidé se bojí říct pravdu. Ano, ale já bych ještě dodal, že tam o té úmrtnosti, ale teď si vemte, že tam on zúrodňoval poušť. První, ale jako co... Kadáfí samozřejmě byl diktátor. Ale to nikdo... si zase nemusíme... On nemohl nemusíme si tady zase hrát na to, že to byl nějaký anděl. Byl to diktátor, vládl tvrdě, na tamní poměry to byl běžný způsob vlády. Tak, to si zase nemusíme na druhou stranu tady hrát na nějaké šaškárny. Ale každopádně ten Kadáfí udělal pro průměrného Libíce hodně. Zatímco ty současné vlády po Kadáfím ty neudělali dobrého nic. Takže když si to vezmeme suma sumárum a na tom na zničení Libie se podíleli státy Evropské unie, no tak to je podobný zločin, jako spáchalo Německo ve spolupráci se Spojenými státy v Jugoslávii. Ano, ano, ano. A tam nemá co dodat, jdeme dál. Přeji hezký večer vám, pane Vladimíre a pane Kolere. Opět skvělý pořad, ostatně jako vždy s panem Kolerem. Pan Koler opět perlí a dělá to právě ten pořad skvělým pořadem. Přeji mu hodně zdraví a úspěchů i vám, pane Vladimíre, a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. Takže děkujem. Děkuji. Tam dotaz nebyl, tak jdeme dál. Moc děkuji panu Kolerovi. Mohl by blíže specifikovat místo té tajné základny, například město, děkuji Petr. Co by se měla stavět, jak jste se zmiňoval? Na tom severu? Na tom severu. Helejte, říkám, já jsem to, ale jako já to nemůžu nějak potvrdit, to je skutečně jenom tvrzení od známých a ta základna by se měla někde vytvářet, někde v prostoru severozápadně anebo od Teplic a západně od Ústí nad Labem, ale jak říkám, jako já skutečně nechci tvrdit, že to tak je, protože to není, nemůžu nějak prokázat. Jasný. Takže tady mi píše kolega Martin, že můžeme chvilku přetáhnout. Tak já tady nemu, ale já už tady těch otázek mám hodně. Myslel jsem, jestli se nevykupují preventivně Čína, jestli se neozbrojí. Konstrukční ocel včera, ne, minule to také stihla Čína. Strhla Čína, píše Petr. Z dětka se o té oceli. No ale každopádně jako ta ocel se u nás vyrábí, pak se odveze do Německa, ani se nesundá z kamionu, dají se na ní německé papíry, vrátí se zpátky a prodává se s německou přirážkou. To je první věc, která se tady děje a je to lumpárna a nikomu to samozřejmě nevadí, ani Šlachtovi po 30 letech pod přísahou, takovéhle zlodějiny. A za druhé skutečně momentálně bují stavební průmysl a ten potřebuje konstrukční materiály. Zdražili se třeba, Jekl se zdražil o 400%. No to je kde co, kam se podíváte, podívejte se, kolik stojí nátěrové hmoty. Na cokoliv se podíváte, vyletělo nahoru a Babiš se tváří jako frajer, když přidá důchodcům pár stovek. Přesně tak. Pane kolere, nebudeme prodlužovat to dlouho, protože už je hodně hodin. Já poslední otázku. Dobrý večer, pane kolere, myslíte si, že vůbec někdy u nás budou potrestáni zločinci, jako je Janoušek, jako je Rittich, jako je Bakala a další, a nebo ty to mají už zkrátka zaplacené? Ptá se posluchač no, Milan. No, jedině po třetí světové válce, no. Kijem a kladivem, jak říkal. Za normálních okolností a v době Evropské unie bych řekl, že zločin je tady chráněn. Já teda nechci říct, že by tito jmenovaní byli zločinci, tak daleko teda nejsme, ale každopádně tady se zločinci v zásadě kromě malých zločinců nestíhají. Jakmile zločin dosáhne určité finanční úrovně, tak přestává být zločinem. A je to smělý projekt třeba.
Přesně tak. To je podobné jako s vraždou. Když zavraždíte člověka, jste vrah. Když zavraždíte 5 lidí, jste masový vrah. Když zavraždíte 1 000 000 lidí, je to statistika. Ano, přesně tak. To je citát. A jsme opět v Evropské unii a v NATO. Ano, přesně tak. Pane Kolere, díky, že jste si na nás udělal čas. Já se chci jenom zeptat, že za 14 dní zdali bude platit úterý. Jo, tak to já vám neřeknu, protože za 14 dní můžu být na chalupě a tam je mizerný signál a vůbec nevím, jak budu fungovat. Takže se to potom ještě domluvíme a proberme to a uvidíme, já vám dám, když tak vědět, nebo se mě zeptejte, já vám sdělím, jaká je realita. Určitě se zeptám, tak jo. Takže ještě jednou díky vám moc za váš čas a ať se vám ve vaší práci daří a hlavně hodně a hodně zdravíčka. Ano, to přeju vám a přeju samozřejmě všem. Těšilo mě, že jsem byl s vámi, no uvidíme, co bude do budoucna. Tu uvidíme. Tak jo, mějte se moc hezky a dobrou noc. Tak vážení přátelé, a my si dáme na závěr nějakou písničku, já teďka jenom koukám. Já tam dám Karla Gotta s písničkou Žít. Protože nic jiného si člověk nemůže přát, než aby mohl prožít svůj život v klidu, v lásce a pokoji. A bohužel se nám to neděje. Takže já se s vámi ze studia Beta taky loučím a přeji dobrou noc.